Nazdar modeláři, je tu neděle a s ní opět další vysílání, respektive modelářské posezení s přáteli modeláři. Nazdar modeláři, je tu neděle a s ní opět další vysílání, respektive... Tak, už by to mělo v pohodě. A já vás teda vítám u dalšího vysílání z Kavčích hor. A co nás dneska čeká? Samozřejmě z začátku si shrneme nějaký ten úplný týden a potom se vrhneme do stavby Hornetu F-18, že mám takový dojem. Určitě ano. Mohli jste si teďka všimnout takového menší změny. A to sice, že už nekoukám pod stůl na modely a koukám nahoru nad sebe, protože celou sobotu jsem bedlivě pracoval a udělal jsem si tady další dvě poličky a všechno, co jsem měl pod sebou, mám teďka nad sebou. Jo. Takže mám tady víc prostoru jak pro nohy, tak i pro modelářský pomůcky, příslušenství a tak dále, protože jsem dokonce vyvezl rodinku, a to sice ženská se mi postěžovala, že dlouho nebyla v IKEA, tak jsem mi tam vyvezl a koupil jsem si dvě takové komody, bych vám to možná mohl ukázat, a ty jsem si naplnil vším, protože co jsem měl tady v těch dvou poličkách nad sebou, tak to jsem do toho všechno narval, jo, skoro všechno teda. Takže mám tady uklizíno, teda teďka aktuálně ne, že proto mám zase notebook, kabely, kameru a tak, ale jinak je to tady útulné, je to moc pěkné a hnedka se jinak dělá, jo. Zatím dneska jsem modelářil celý den a jako je tady furt uklizeno, jo, takže doufám, že to bude tak i nadále. Tak, ještě jednou vás teda vítám a pustíme se tedy do práce, a to sice, abych možná mohl vzít kameru a ukázat vám ty poličky. Zkusím, já to mám zase tady na kabelu, no, zkusím s tím trošku pohnout, mrkejte. Já to ukážu takhle, to změním úhel. A teďka to zkusím natočit. A vidíte tady tyto dvě komody, tak to jsem se tam koupil. A když to otevřu, tak to mám tady v té zrovna nic, jo, a tady mám nějaký surfy, jo, a tak dále, jo. Je to fakt celkem dobrý. Je to dobrý, tady mám nářadí, tady něco, voše, pigmenty, tady nějaký barvy a tak dále, jo. Takže všechno tady je připraveno. A to přihodím zpátky. Kdyby vás zajímala cena, tak si myslím, že to stálo, nevím, jestli 500 korun, anebo 600 korun, jo. Teď si myslím, jestli jedna, jo. Takže jako celkem drahé, ale mi to ušetří tady spoustu práce, protože to můžu šíhat všechno do šuplíku a není to vidět, jo. Takže je furt uklizíno, jo. Peťo Hlavaček, nazdar Peťo, tyjo. Ahoj, jinak teda samozřejmě bobr. Teďka nevím, ale Vláďo, jakýho bobra myslíš, ale doufám, že tady nebylo nic neslušného, nevím. Zdenda už přichází s dalším dotazem a já na to přímo navážu, protože mi teďka udělal, ač určitě nechtěl, okej oslý mustek. Jelikož jsem vlastně včera pracoval na tady ty dílničce, co jsem si jako vyladil, já vám pak ještě pošlu tak fotky na Instagram, abyste viděli to horní patro, jak to mám teďka ty modely nasekaný. Jo, mimo jiné totiž bylo to způsobené i tím, že máma říkala, že má málo poliček, jo. Takže já ze všech, mám v bytě tři poličky, z toho, no, respektive dvě poličky v šatní skříni, jo, z osmi. A pak jednu tady, a pak jsem měl dvě tady na, vlastně na chodbě nad sebou, tam jsem měl modely, jo, takže si postěžovala, že toho má málo, jo. Takže jsem musel vyklidit tu jednu a proto jsem si koupil tady dvě poličky, všechno házal na to a všechno to přesunul, takže všechno je v pohodě. Jo, Patrik, už tomu rozumím. A teďka ještě, abych se vrátil k dotazu od Zdendy, kdy bude další díl teda BF109, tak bude brzo, protože jak jsem si tady v sobotu všechno udělal hezký, uklidil jsem si to tady, tak jsem samozřejmě dneska to musel zkoušet, jak se tady v tom novém modeluje, jo. Takže mám téčko hotový, já mám dokonce tady, ještě jsem ho neuklidil. A můžu vám ho ukázat. A tak se na to mrknete, pásy tam jsou, jo, drží to. Takhle nějak to vypadá. Zatím není to moc zašpiněný, je to jen tak jako lehce. A to z toho důvodu, že já na to budu dělat tu dioramu, takže to pak jako zašpiním podle aktuálních podmínek, jo, nebo respektive požadavku. Jo. To znamená, že jsem to jen tak jako ohodil bahnem, aby se neřekl, kdybych se náhodou k tomu nedostal, tak ať to nějak vypadá. A jinak jako jsem se s tím nějak extra netrápil, nedělal jsem tam nějaké jako nánosy, pigmenty v kolech a tak, a něco to prostě přijel takovým tím mokrým bahnem. A zbytek se prostě dodělá v té dioramě, jo, takže tak. Takže to hodím dolů, ať se to můžete brknout ze zhora. Vypadá to pěkně, jako mi se to moc líbí. No teďka trošku zvětším tady, s dovolením. Tak, takhle nějak, jo, semka vlastně to mám tahat. Takhle nějak to vypadá. Myslím si, že dobrý, jo, moje první téčko v životě snad, myslím. Jo, myslím si jistý, ale myslím si, že jo. A takhle vlastně jsou ty kola.
tady vám ukážu ještě takhle pásy, jo, jen to je fakt jen tak jako provizorně, protože jak říkám, zezadu, protože jak říkám, budu to dávat do ty diorami, takže to pak zašpiním podle toho prostředí, co bude kolem, jo, takže to dává smysl, že jo, a já myslím, že kamera přesycená. To asi bude ta webkamera, že jo, to bude tady ta hlavní. To už jsem řešil kolikrát, ale vůbec nevím, čím to je. Ale naštěstí Peťa, aniž by to věděl, mi udělal další oslý můstek, protože když jsem byl včera v těch úpravách, tak jsem si pořídil, nebo objednal jsem si úplně brutální servisní lampičku, se to jmenuje, servisní lampička. Má to tři nějaký ledkový zářivky, má 40 centíáků, nevím, jestli 40 nebo 60, na, asi 40. Takže mi to tady bude zářit a s tím jsem si objednal i novou webkameru, jo, takže snad to bude už příště lepší. A nebude to přesycený, takový přepálený ty barvy, jo. Je to fakt takový, na té webce to je na hovno, no. U toho starého notebooku to bylo v pohodě, tady ten je zase rychlejší všechno, jako stíhá líp, ale zase ta webka je jako na nic. I když má větší rozlišení, zajímavý, nevím. Takže to jsme, jo, a tím pádem, abych se vrátil, jak už mám to téčko hotový, tak si pustíme toho mesíka, jo, a zase udělám tenhle týden nějaký, nebo respektive příští týden udělám nějaký video, udělám ten kokpit, jo, už to začne trošku hejbat, doufám. Mám to tady hezký, takže se to dělá hnedka líp. Takže to byl Zenda. Vláděl mi teda, jo, to byl ten Bobr, jasný, a Kuba pešel, ahoj, tak jsem se po 10 letech vrátil k modlařině a začal jsem používat barvy od Hataky. Revelky si můžou víc zahrabat. Prošvihl jsem něco zajímavého, hele Kubo, teďka aktuálně ne, a Hataky používám taky, takže to si budeme asi rozumět. Teďka mě zase Peťa trošku vykolejil, zvuk bez latence super, no. A zároveň dodává, a LED je právě problém v digi přenosu světla. Opravdovsky? To jsem vůbec nevěděl. Tak uvidíme, no, co to bude good nebo nebude, no, že to vyhodím, anebo se to prostě musíme zvyknout, jo, protože tady to fakt jako není nic profesionálního, že jo, tyjo, víš, jak to je všechno po domácku dělaný. Bohužel, no. A tak uvidíme, jak to dopadne. Každopádně, ještě teda, když se vrátím k obchodu, přišlo zboží, přišlo Gunze, taky doplněný komplet, myslím, krom lepidel, jo, ale mám tady něco novýho. A to sice, dneska jsem to zkoušel, no já už mám tady jako dlouho, jo, ale dlouho to není na webu, protože jsem neschopný. A to sice černé lepidlo. Říkal jsem si, proč je černý, k čemu to je, a dneska jsem to používal těch pásek a nežralo mi to barvu, zůstalo to černý, tak říkám, no dobrý. Bo. A jinak takový to super esko bohužel není, ale myslím si, že by tam ještě měli být nějaký kousek, ale jinak jako je vše, myslím si, že vše, co měli, je taky doplněný, no. A ještě jsem chtěl zdůraznit, že přišla i Hataka, ale ta bohužel přišla jen půlka objednávky, protože druhou půlku zapomněli, jelikož neměli dvojí kontrolu, nebo co mi to psali. Takže ta přijde snad až příští týden. Ale každopádně nejdůležitější je, že ředidla, laky, že ty přišly a plus nějaký sety, jo, další, co byly vyprodané, ale málo setů, no, spíš ty ředidla a laky, jo, ale zase jich tam je plno, takže dobrý. A Zdenda se ještě zrovna ptá, Zdenda se, jestli jsem už zdravý, hele jo, nebo jako, jo, už to mám lepší, ještě trošku tuhle půlku, tam ještě trošku cítím, ale jinak se cítím úplně zdravě a už jsem si, prošel jsem si údolím smrti, jo, od pondělí do středy, asi nějak tak, a pak už jsem jen stoupal, jo, už jsem úplně v pohodě. takže všechno je v pohodě, hysterie, všechno je při starým, a my se teda, pokud nemáte další dotazy, frekvence to rozebere, přínos obrazu, zlatý halogen. Ale Peťo, tomuhle já vůbec nerozumím, takže jako, já ti to odkyvu, ale vůbec tomu nerozumím. Ledka, no, a jsou to ledky, no, myslím, že jo. Ale já si myslím, že on se snad už ani jiný nedělají, ne? Nějaký ty lampičky nebo dělají? Nevím, fakt nevím. Tak, a než mi Peťo odepíše, jestli se dělají nebo nedělají, tak já se tady zvednu. A dám na stavebnici, dolů. Načeš si tady musím teda udělat místo. Tak. A tady jsem měl někde, jo, tady mám ty dílky z minula. Tak. Na AKčko se ještě furt čeká a ještě se čeká na něco. Na šňůry se čeká, tam mi dokonce ještě neodpověděli, nevím proč. Jestli to rovnou pošlou, nevím.
A ještě něco, nevím, už nevím. Jo, a na tam tu překvapení, co jsem chtěl říct vlastně. Jo, a vlastně další věc ještě. No. Takže pak ještě mělo být, jak jsem minulý týden říkal, že přijde takovýto překvapení, tak odeslali to hnedka v pondělí, říkám boží. Ve středu to bylo ve Varšavě a potom bylo napsáno předáno České poště a ticho, vole. Jo. Jak máte takový ten track and trace, jo, jak vám to sleduje tu zásilku, vole, tak tam prostě tma, vole. Nic tam není, jo. Takže od středy je to někde, vole, v pustině, vole. Řekl bych někde, ale nevím, nevím kde, bohužel, no. Strašně mi to mrzí, protože jsem na to čekal, ale nedorazilo to tenhle týden. Čas na příští, no, tak uvidíme, no. Bohužel, no, už to má Česká pošta v moci a tak je to zlý, no. Jo. Je to peklo. A ještě jsem chtěl říct jednu věc. Řešil jsem minulý týden to fórum, jak jsem vlastně říkal. Vlastně tento týden jsem řešil fórum, jak jsem říkal minulý týden. A naskytl, jak jsem říkal, jo, že si to neudělám sám, že si to musí přes nějaký ten composer nebo tak. A že mi to musí udělat ajťák. Tak jsem říkal, ale v úterý jenom kdyby mi napsal, hele, mám čas, tak se na to můžeme podívat. Tak já jsem to naposledal, říkám, švihni to tam. A on, že jo, a za 5 minut, hele, problém, jo. A to sice, já nevím, jestli se to někdo vyzná, jo, nebo tak, jo, ale tyjo, já mám server, že jo, nějakej, a ten má nějaký, co to má, Ubuntu, operační systém Ubuntu 17, s PHPkem 1, teda 7.1, jo, nebo co. A tam to potřebuje 7.2, jo, a abych tam mohl dát 7.2, tak musím upgradeovat na Ubuntu, ty vole, něco, zase to na Ubuntu, já nevím, ty vole, co to je, 18, a pak by to šlo, pak by to bylo v pohodě, jo. Přičemž bych musel si koupit nový server, tam všechno přesunout, tam ten upgradeovat a přesunout to zpátky, vole, jo. Takže říkám, OK, a řekni mi to v penězích, vole. No a že by to stalo, vole, kolik 10 000, říkám, OK, no. Takže to vyřešíme nějak jinak. A zatím teda se to nepohnulo, no, bohužel. Protože prostě se mi do toho nechce dát takových peněz, jo. Jako vychází to v jednotkách 10 000 a ty, jo, to se můžu vykašlat. Jo, Linux, no, přesně, jak píše Vláďa, teda, pardon. A takže je to komplikovaný, jo, je to komplikovaný, tyjo, a bylo by to hodně drahý a nejsem si jistý, jestli by to stálo, jo, kdyby to nadal tady několik. A no, uvidíme, no. Takže mi napadla vlastně ta druhá možnost, ještě to PHP BB, nebo jak se to jmenuje, ale tam je zase čtvrtý prát tragicky, jo, že to je prostě 20 let starý, nebo já nevím kolik, 15, 20, no, určitě. A to se mi prostě nelíbí, takže hledám dál, jo. Našel jsem jedno úplně super, ale zase stálo $200 na měsíc, ty vole. Tak říkám, no bože, vole. A nejlepší bylo, že když si vydáš takový ten plán, jo, jak tam je ten pricing, tak jaký máte velký tým, jo, říkám, tak kolik vás tam může být, vole, když 100, tak hodně, ne. A vole, do 50, nebo do 5 000, jo, vole, za 200, vole, od 5 000 do 20 000, vole, za 600, jo, a pak, vole, Enterprise, vole. Jděte do prdele. No, takže tak, jo. Takže furt hledám, bojím se, že to by to mohlo skončit u té facebookové skupiny, ale tam je zase mrzí, že tam nejdou nějak, nebo nevím, jestli tam jdou sdílet soubory, jo, což já bych strašně chtěl, protože mám, vlastně, jak jsem říkal, mám plno PDFek. A ty bych chtěl prostě nějak sdílet a zase, že by to nebylo takový, jak bych se to představoval já, jo. Takže to mě trošku toho mrzí a musím to ještě nějak vykoumat, no. A po případě, jestli to má vůbec ještě smysl to řešit, nebo já vůbec, jestli je potom poptávka, nevím, no. Jestli už to náhodou jako nebylo něco spontánního, který už třeba to nadšení už vyprchalo. Tak jo. Víte, tady ještě doplňuje ten, to si pak přečtu už tam potom soukromě, pak s ním až digitále. Dva digity dělají ten bordel. Jsem vůbec nevěděl, ale Peťo, tady to, že to vůbec takové, co může být. Jinak ještě zdravíme Honzu Vojtko a jaké letadlo budu stavět? Budu stavět toho, jak se jmenuje, Horneta, dokonce už tady mám něco připraveného a pustíme se do toho, nebudeme se dál vykecávat, no, pokud samozřejmě chcete, tak můžeme, ale já tady začnu něco dělat. V minulém díle jste viděli, jo, rezervovou sedačku, přepnu kameru, bum, tak, v minulém díle jste viděli rezervovou sedačku, interiér, s dvouma krabičkama, jo, a to je, myslím si, že všechno, co jsme s tím, jo, a ještě to, ještě ty pedálky, jo, které jsem vlastně složil obráceně a pak jsem to přeohybával a jedna součástka mi ulítla, jo, tady toho se bojím dotknout, protože bych to vohnul, takže si vezmu tady pinzetu
A ještě tady jsou ty pedály, jo. Takže to jsme viděli v minulém díle. A dneska... Já si myslím, že budu muset dělat přístrojovku. Já tady rozbalím s dovolením krabici. Podíváme se do návodu. Takže... Tušku... Tušku mám. Tuška píše. Tak tady to by sem... Jo, to nemáme vlastně ještě, ale... Tak nic. A sakra, my jsme to nějak přeskakovali, že mám takový den. Tohle máme, tohle nemáme, to si musíme stříknout toto, tohle máme, tak, a tohle máme, tohle si uděláme potom, a tady je ještě přístrojovka, na kterou musíme dneska začít, abychom to mohli celý potom ještě fouknout do těch základovky, nějaký černý a pak na to dát nějaký tu šedivku, jo. Ale fakt, že tady barvy mám připravený, koukal jsem na ně, už je vidím, tak je to v pohodě. To znamená, teďka se zmnu dílek A20, zakroužkuju si ho, je to vidět pěkně, zase to přesvícené jako prase, tak, takhle jo. A tam už, tu si fouknem na šedou. Dčko, vole, to je zase tady nějaký, jo. To je taky Kriste Ježíše rezin. To je taky rezin, tak to si musím udělat. Tady už jsou potom dekály na tu sedačku, to je v poho, a švihnem to tam, a švihnem to tam, a jdem na další stránku. A pak už se jde do finále, jo, tam už se... Tak jo, tak jdem na to. Takže já si beru tady dílek A20 a musím ho teda zbrousit, a následně... Flat black, a kde je, jo, OK. Následně si uděláme i tu, jo, i ten knipl. Pak to všechno stříknem do základovky, což bude nějaká černá, buď to černý surf, nebo černý primer, nebo černá barva. A následně na to švihneme tu šedou, jo. Tak jo. Tak jdem na to. Já to jdu zkusit najít. Budu to hledat v této scéně. Bude to byl zážitek i pro vás, protože pro mě to hledání zážitek vždycky je. Tady to není. Podívám se dál. A, sakra. Tady to taky není. Tady to taky není. To znamená, že zbývá poslední plato, kde by to mohlo být. A to sice toto. A? Tady to není? Jo, je. Tak, teďka si potřebuji dát kleštičky, ale jakož mám tady v tom super šuplíku, který jsem si koupil týky, tak jsem si ho zabarikádoval tou krabicí, jo. To znamená, myslím lehce, jo. Ale hele, chmátnu, zahrabu a mám, jo. Fakt dobrý pomocník, tak jenom modeláře, jo. Tak, a kdože píše, že ahoj, Vašek, žena mi, málem by úplně zapomněl, to je to snad ne, to si mi... To beru jako vtip. A myslím si, že jsem jednou taky zapomněl. Nebo ne? Ono se to občas může stát. Tak. Takže. Skalpel mám tupej jak? To se ani neříznu. To se ani neproříznu ani ruku, jo, těma skalpelem. Protože to prostě nejde. Ale ještě ho nechám být, ještě na tohle se mi hodí, ono nevadí, že když je to zrovna extra, jako, když to není extra ostrý, protože aspoň se to člověk neprořízne, jo. Takže na tohle to je v poho. Co jsem s tím dělal? Jsem s tím odřezal totiž ty molitany, co mám tady pověšený na stěnách, tak bych tam dal ty poličky, jsem to s tím odřezával, samozřejmě já rval jsem to i do zdi, jo. Takže je úplně tupý, já už byl tupý. A teďka já to musím teda celý zbrousit, jo, což bude žužo, protože to je strašně malinký. Tak vezmu si na pomoc pilník. A ještě abych vás nalákal, tak jak jsem dostal to téčko, mám to natočený, až je to mám sestříhaný, ale sestříhám to hnedka, které skončím, jo. To znamená, teoreticky, a já si myslím, že to zvládnu, to si stříhnu, pak to nadabuju svým exkluzivním super komentářem,
profesionálním. A myslím si, že by někdy kolem jedné, druhé hodiny raní to mohlo být, jo. Případně zítra ráno, během zítřka, to určitě. Takže nový video bude brzy. A jakmile to bude? Tak, zítra nevím, zítra určitě ne, toho bude hodně, ale v týdnu si mrknu na toho Messerschmitta, takže se zase pojede dál, jo, jakým štýlu. A plus, potřebuji ještě toho Prowlera dodělat, ty vole, to taky. To mám tady, já jsem na něj koukal, jsem to tady rovnal. Tak říkám, ty Vogo, mě by se docela i chtělo, máš si měl chuť, ne? A říkám, ty já nemůžu, protože já musím dělat to téčko. Tak jsem měl takovou Sofiinu volbu, ale nakonec jsem zvolil asi dobře, no, protože že od toho Prowlera nenatáčím. Ale právě jsem přemýšlel, že ty jo, že by to k ní pustil do živáku takhle dopoledne, jo, a jen tak jakože bez nějakého extra super komentáře, že by to nebylo jako přímo oficiální modulářské posazení, ale jen tak prostě z nudy. Ale nakonec jsem se to rozmyslel a říkám, ne, musím to téčko dodělat, protože to stojí už 2 měsíce. Přičemž paradoxně z začátku to vycházelo rychle, že? Já s tím mám totiž občas problém, no, občas problém, protože já se vždycky nadchnu pro novou stavbu, začnu to dělat, baví mě to, ale jakmile musím skončit, tak jo, mám potom problém se k tomu vracet, no, tyjo. Však ten Prowler to už je rok, co tady mám. Rok to stavím, ty vole. A to je ještě možná přes rok, protože já jsem začínal nějak v srpnu. Takže to je rok a měsíc, no. Takže takhle to vedu, vole. Tak. Horní budík mám. Budíky, vole. To je jedno. Prostě tam to nahoře mám hotový a teďka se budu na to spodní, což si mi bude dělat trošku hůř už. Potřeboval uší pilník. Tenhle, přesně tenhle. Přemýšlel nějakou vtipnou historkou. Budeš bestie, až budeš dělat jeho rámu k tomu 34, budou z toho taky nějaký videa. Ale určitě ano, proto vlastně to spíš i dělám, jo. Protože jsem měl strašně moc ohlasů, nebo takhle dotazů, jestli náhodou nedělám diorámy, říkám, že to moc nedělám, že jsem, no moc, vole. Já jestli jsem udělal jednu, vole, dvě, to nedělám skoro vůbec, vole. Takže, abych to udělal, říkám, tak jo, tak jsem na sebe ušil bič, ale myslím si, že to bude v pohodě. Mám dokonce i už nakoupený figurky, to bude taky prdel, to jsem nedělal nikdy, vole. Já totiž všechny tadla, když dělám, tak dělám bez pilotu, jo, a má to svůj důvod, vole, protože mi se s tím nechce dělat, protože to neumím za prvý. Já si vždycky, když se dívám na takový ty, na FCBK, jo, na nějaký modeláře, co vždycky si kreslí figurky a má to vyladěný, říkám ty, Vogo, a nebo ty, jo, jak hrajou ty deskové hry, takový to Wargames a, no prostě deskové hry, takový ty fantasy a tak, že jo, kde mají nějaký panduláky, tak si je barví a ty to mají jako fakt jako vymazlený, jo. A ty, já si vzpomínám, když jsem byl malý, jsem dělal pilota, ty mají jedno oko takhle, že jo, druhý takhle. No, takže prostě figurky nedělám, jo. Takže to bude taky legrace. Ale jako, že jo, jako, myslím si, že bych to mohl dát nějak obstojně, no. Uvidím. Teďka kdo to dělá? Myslím, že Pavel, ne, ty jo. Hele, víš, jaká špara, zdar. Pavel pochop, ten mi ukazoval, jsem se pamatuje o těch figurkách a oni dělali, dopadlo to celkem dobře, ale prvně jsem se mu taky myslím, že vysmál, ne? Ale jako ty figurky, to je sranda, no, to je fakt sranda, protože když to člověk neudělá dobře, tak to nikdy nevypadá dobře, ne? Tam je to strašně jednoduchý, ne? Tam buď je to dobrý, nebo ne, ne? Takže máš v podstatě 50% šanci, že to udělá dobře, ne? Tak to je celkem dost velká šance, vole. Buď jo, nebo ne, vole. Jirka, nazdar, Jirko. To je rozesměl teďka sám sebe, vole. Koukám, že nikdo se nesměje se mnou, tak asi to tak vtipný není, ale... Já mám takový jednodušší humor, vole. Jsem jednoduchý, vole. Jak říká moje máma, vole. Jo. Yeah.
Tak, hoši, dost srandy, teďka vážně. Mám to hotový, je to zbroušený, teďka sakra jsem si... Jo, je to zbroušený, není tam ani jeden budík, nebo kontrolka, nebo spínač, nic. Tak. Dám si to sem, abych to nepostrácel, protože teďka ještě musím vytáhnout tu rezinovou, rezinový knipl. To je to, tyvo, tohle se bojím, moje čert kříže, ve. To se na to stačí špatně podívat, tady na to, tyvo, praskne to. Bylo taky dobrodružství, ve. Tak, jelikož tady má samozřejmě prach, tak si to uklidím, ale u brusky mám zase pod krabicí, ve. Je to tady nějaký menší, mám pocit, ve. Tak, šup. Nebo takhle, jako skrz to vysílání, jo, protože když rozbalím svoji aparaturu, ve, tak samozřejmě to zabírá hodně místa. Ale to nebá. Tak. Uklízet to nebudu, ale jo, radši, jo, tyhle, bych se pak zase tady nehnul. Tak, švihnu to sem. Tak, teď budu najít tu rezinovou, tu jsem tady viděl. Tak, rezinový pytel. A tady jsou jen kolesa, a tady jsou... Ten moment. Ty vole, ji nemám. Jestli to náhodou nebylo to, co jsem říkal, že mi vypadlo minule, tyjo. To doufám, že tam bude plastová, protože nesme v žití. Zkusím to ještě pohledat, ale obávám se, jestli jsem to úplně nestratil, tyjo. Takže já jsem minulým dílem, možná si pamatujete, vy, co sledujete pravidelně, jsem říkal, když jsem to vytahoval, říkám, seka, co to bylo? A myslel jsem, že to byly... Myslel jsem, že to bylo nějaký takový to, ten head-up display, jo. Ale... A tady mám prázdný dealerák. To je prázdný. Ty vole. A já jsem tu vysával všechno, takže to je ztraceno. To je ztraceno v překladu, ty vole. Takže já jsem teďka asi lehce. Tady nic. To jsou čili dílky. Masky, obtisky, očka. Tady vole, něco? Nic. Počkej, to bylo tady, vole. Já jsem z toho zmatený. Protože... A že je to fakt rezinový? R1, no tak to je rezin. Ne, ne, já jsem blbej, dobrý, nic, tak to není rezin. To je rámeček R, že? Protože rezin je RP, ne, mám takový, ne. Jo, v pohodě, tak jo, tak se omluvám, takže moje chyba. Knipl teda není rezinový, jak jsem se domníval, ale je pouze plastový, což mi nevadí. Smátlo mi to R-ko. Jsem nečekal, že když začnu u A-čka, že skočím tako u R-ka. Tak, to tady odložím. Taky odložím. Taky, taky. Tak, a máme tady rámeček číslo R. Teda písmeno R. A já zkusím najít ten knipl. A tady je taky pilot, čověče. A dokonce to vypadá, že budou dva. Tak to je celkem, to už je skoro 100% šance, že to zvládne. Vole. A já najdu ten knipl. A ten by měl být teda R1. Takže najdu jedničku, to je toto. Na to jsem se právě díval, nenapadlo mi, že to je ono, ale asi evidentně ano. Tak jo, vypadá nějak divně. Takže, teďka ho musíme odříznout, ale nějak inteligentně, jo, aby jsme si tam neodřízli něco, co tam potřebujeme. Ale vlastně máme dvě šance, že? Mám takový dojem, že tady bude taky určitě. Jo. Tady je taky. Takže to je fajn. Já ho tady štípnu. Skalpel. Yeah.
Vláďa, vole. Že jednou lepil Tigra s tankovým SM Otto. Teďka nevím, jestli to čte, jo. Kariusem, nebo Cariusem, já nevím, vole. Fakt nevím, nechci je blbej. ve věži, poté co mu nepasovala ani jedna ruka, šel Otto do koše, vole. Tankový SO, vole. Otto. Do koše. Otto. Karel, zdraví, zdravím Karla, ahoj. Jsem rád, že jsi dorazil. Takže hele, já to teďka tady loupnu. Snad to neproříznu, tak. Odlítlo to. Teď se to tady lehce poladím. Záběr dobrý, jo. Tak, teď to vezmu trošku na plocho, tím skalpelem, abych to uhladil, protože už to do nechci řezat, tak tímhle způsobem se to dá jako seškrábat, jo, nějaký ten kus plastu. Když bude to dost šikovně, to bude pak pěkný. Tak jo, a ještě to musím očistit, a to sice tady ten spoj. Poslední věc je odříznout tady nožičku. Bum. A je to, jo. Šup, zbytky do koše, mám tady koš. Tak to tam hodím. Našel jsem využití, super využití na tašky od rohlíku, jak vlastně rohlík rozváží potraviny. Tak oni to dáme do těch papírových tašek, tak já si vždycky dám. Je super, že drží tvár, jo. Takže já vždycky tady mám hozenou, všechno do ní hážu, pak jsem mu za uši a vyhodím to, jo. Tak, to máme teda připravit, to znamená, mám palubku, tu jsem si dal kam, tu jsem si dal tamhle, já se dám k tomu taky, a knipl mám, palubku mám, sedačku mám, interiér mám, a to je vše, a já to můžu teda jít stříknout nějakým tím surfem, jo, a, nebo černou barvou, takhle. Asi bych na to dal surf, a přemýšlím, jestli tam dát jen takový ten primer od Microfiller, protože to bude nejrychlejší. Asi jo. Takže. Použijeme teďka, přátelé, použijeme to tou. Primer and Microfiller. Je to super, že to je naředěný, jo. To znamená, že vezmu pipetu, naberu, švihnu to do pistolky a mrskám to na plast, jo. Neředí se to. Jo, to jsem vlastně říkal. A hezky to voní celkem, ku podivu. Tak, to mám. Pipetu. Mám tady. Tak, vezmu si barvící podložku. A. Jo, pohledím tlak. Já jsem mám tyka tam tři bary, vole, tak to je moc, jo. Stáhnu to na ty mé oblíbený dva. Jo a počkat, a ještě než to uděláme, tak si musíme vzít párátka, který mám tady. Vlastně k tomu musíme vzít gumu na plagáty, kterou mám zase tady. Tak, a musíme si to připomnět na párátka, jo. Jo a ještě jsem zapomněl na jednu věc, to musíme taky udělat. Takže ještě to odkládám na chvilku. Toto si podržím v ruce, to je v pohodě, jo. To si nebudu přelepovat, ale sedačku určitě ano. Tu si takhle přelepím ze spoda, jo, že si vezmu tu gumu na plagáty, samozřejmě dám bacha, že to neurvu něco. Neskoušel jsem, jak to drží. A takhle se to na to přilepím a potom to budu mít takhle, jo, boží, ne?
Tak. Následně vezmu tu palubku. To nevím, jestli bude vidět ta zadní část, jo. Doufám, že ne. Asi ne. Tak to nalepím takhle zezadu pěkně. Potřebuji další palátko. Nebo víš co? Jo, no, radši jo. Jsem přemýšlel, že bych to dal najednou, ale... Když si úplně zase zlomil ruce, až bych to ohýbal všechno. Tak, to si zase nalepím. Takhle ze spoda. Nějak inteligentněji, takhle. Tak, knipl, ten bude trošku problémek, ten se dám do, to se dám, tyjo, to nechytím. To ten mi určitě odlítne, jo, proto si zkusím si tady tu štelovací pinzetu a chytnout se teda toho, a jelikož tu koncovku má strašně malinkou, tak nejsem jistý, jestli mi to pak taky neulítne, jo. Ale snad ne. Takže takhle si to chytím, no a snad to bude držet, jo. Uvidíme. Buď jo nebo ne, ale. A tady toto, ten plech si musíme ještě natřít. A to sice... Já nevím, kde to mám. Stále se ještě rozkoukávám, ano. Tady. Tímhle jo, což je metal a polymer. Dvakrát s tím hejbnete. Tady to prostě zaručí, ono to je možná zbytečný, ty už ani tak přemýšlím. Ale radši to tam dám. To nám jako trošku pomůže v tom. Samozřejmě jistě víte, že když máte něco na, jako plechový části, že jo, nebo ty fotoleptané dílky, tak na tom nedrží extra barva, jo. Ale když to potřebujete tím bordelem, který mimo jiné taky hezky voní, jo. Tak to drží trošku víc. Není to nějaký spásný, ale drží to víc, jo. Takže já se trošku namatlám do štětce a trošku to tady potřebuji, ty vole, já vůbec nevím, jestli to... Já se bojím toho držet, jako jo. Že to fakt drží silou vůle. Takže ten tak jako přijedu, aby se neřeklo. Tak, dejme tomu. Když už to mám rozdělení, tak si to natřuju na ty bedničky. A hotovo jo, zavřu to, dám to pryč. Nechám to chvíli uschnout, ale... Asi jasný. Tak, to bych měl mít připravený. Tady to ty vlogu nevím, no, to se trošku bojím, že i ten tlak vzduchu mi to vohne. Uvidíme, jak to dopadne, no, vlastně. Uvidíme. To vůbec nevím, jak to nastřiknu, ty vlogu. Teď jen drám tady bokem a to si nechám až nakonec, anebo vole, až vypnou prout, vole. A až ho nahoděj, tak už to bude nastříkaný, jo. Tak, dám to bokem. Mrknu se na ty dotazy. Za všeho jdu trpasíci. Matěj, jestli budu na e-day, hele, určitě na jako obchod, sám nevím, protože to je takový blbý zrovna den. Zase je 28. že, pokud se nepletu, a my máme v rodině strašně moc vašků, jo, takže jako, nevím. Vláda, že taky používáte mikroflér, což je super. Amik, zdraví, je dobré lepidlo, dobrá kontakta se štětcem? Hele, já si myslím, že úplně v pohodě. Jo, já ho taky, já nemám se štětcem, ale mám s tím, s tou hubicí, ne takovou. Občas to taky používám, nebo používám to. Jako, jak píše tady Viktor, že to dlouho schne, to je přesně to. Ale ono to je i kolikrát žádoucí, jo, že něco potřebuješ prostě, aby schnulo dřív, jo, něco potřebuješ rychle přichytit, takže jako je fajn mít těch lepidel víc a kombinovat to. Tak to dělám i já. A jinak jako je úplně v pohodě lepidlo, nemám vůbec nic proti němu. Tak jo, hejte, mikrofila. Já se teda naberu do pipety trošku ty barvy. Dám to do airbrushe, že jo. Ne moc zbytečně, jo, protože toho jako... Není toho moc. A není toho moc na barvení, takhle jsem to chtěl říct.
testovací nástřik boží. Zase měl ty rukavice, já jsem se skončil, jsem měl ruce úplně černý, že jsem jej klubál, ne? Říkal, blé. To už je jedno, to už je jedno. Tak, pěkně se to nastříknu. Není kam spěchat, jo, už schne to rychle, je to v pohodě. A jak mi to je, tak to dám stranou, že jo. A vy to nevidíte, protože tam mám ksicht, tak já to dám sem, ať to vidíte, jak to je hezky černý. Teďka, vezmu přístrojovku. Mám to černý a dám to stranou. Nyní vezmu interiér. Jak říkal Vláďa, že vodní kebule vaří to mlhu, tak je to tak. Ale tady vlastně vzadu už nemusím, že mi stačí ukovat ten předek. Hodně se z toho hulí, no, ale je to aspoň to voní, no, že to jako není vyloženě jako nějaký ten, nějaký smrát, jo. Je mi to příjemnější než leveling. Tak, hotovo. Teďka si vezmu klipl. A je to, barva je fuč, a já jsem, čekaj, mám tady někde hozenou tu, tady, na zemi, vole. Pipetu, jo, ký použiju znova, že samozřejmě, jsem nečekal, nečekal jsem, opravdě, že to dojde. Amik, co skládám, hele, Hornet FA18 verze E nebo F, jo, ještě jsem se nerozhodl. A Viktor, že ten kompresor je mazec, a to by mě zajímalo, co je na to mazec. Jestli ho, to by mě zajímalo, jak bys to mohl rozvíst. Jako jak to hučí, nebo o co ne, jako. To by mě zajímalo, protože já mám ještě takovou jednu věc s tím, ale počkám, až co napíšeš, protože by mě zajímalo, co, z čeho jsi všiml, co tě zaujalo. Tohle už nebudu potřebovat, tu černou, snad ne. Ne. Takže to zase vyhodím. Hluk. No mě spíš totiž, proč na to reaguju, protože mě se zdá, že mi spouští nějak často, jo, že mi dřív tak nespouštěl často, jo. Ale nevím, jestli to je tím, že teďka vlastně valím ve větších tlacích. Tyjo, teďka jdem na to, šivačka, já se to chytnu tady, tady to bude vzadu, že, tak tady to chytnu. Tyjo, a je to. Pojď, tak. Jo, přijde mi, že mi spouští strašně často. A on to možná tím tlakem, že asi jde ven z toho vzduchu, jo, takže jako, on se to asi dá vysvětlit logicky, jo, že to není nic nadpřirozeného, ale trošku mi to mrzí, jo, že si myslím, že dřív mi vydržel o trošku díl, než se začalo startovat. Tak, máme to černou, uklidím, do předrátky pro Surfacery a primery. Ty vole. Já jsem se tam přidal, jo, tohle tam je totiž navíc, tak tohle, šup, a šup, tak, je to tam. A teďka teda chviličku, minutku počkám a já si zatím vyberu, vezmu barvy, který jsem si dal teďka inteligentně před sebe, jo, abych to měl furt na očích. Použijeme toto. Dokonce na obrázku už vidíte Horneta, jo, takže takhle nějak to bude potom vypadat, až s tím tady skončím. Ale ještě líp samozřejmě.
a je tam nějaký grey, jo, tak já se tady mrknu, co oni tady používají v těch interiérech, protože tady je super, že oni ti sice řeknou, nebo zpět, máš tady 80 druhů šedivý, přičemž, ale jak by se řekl, že to je jedna a ta samá barva, ale samozřejmě modlář pozná, že ne. A my zjistíme v tom krásném popisku, za prvý, od kdy jo, kdy se používali, na jakých letech se používali, a jestli náhodou není něco interiérového. Jo, třeba tady na spodních plochách, jo, se používalo light grey, jo, a když se podívám na grey, tak tady také označován jako Hill One, jo. A je to spíš na F-16, a dvou nebo tří kamuflážní schémata. No je, tak tam švihneme nějakou šedůvku, to je asi jedno. Mě by trošku pomohlo, kdyby tam bylo nějaký Federal Standard Code. Já se zkusím podívat do toho, protože podle těch kódů Hataka je uvádí. A podle toho bych našel přesný odstín. Ale oni tady nemají asi ty FS kódy, jak tak koukám. Ale samozřejmě šlo by to dohledat na i těch internetech, jo? Což bych možná se mohl podívat. 308, C308 Bunze, jo? Ne, jo? Ne, moment. 317, C317 Gunze. Martin, dorazil, super. No jasně, jak píš, jo, ještě se tady vrátím, Viktor, že je vyšší tlak, vyšší spotřebnost, přesně tak, já si taky myslím, no, ale máme to trošku šle. A my se těší na nový video, já se na ně taky těším. A Martin je zpět, nebo spíš, Martin je tu. Zdravíme Martina, já se teďka s dovolením trošku na chvilku odmlčím, protože já se tady otevřu v počítači, vy mě stále vidíte, ale já už vás ne, svůj převodník barev a dám se tady Gunze Mr. Color, co má toto, a mě to nefunguje, tak nic, tak to tady přepnu a dám se to tady na internetech, to znamená převodník. Jak se to jmenuje, ty vole? Paint Hard Colors Gunze, co? Tak a já se teďka zkusím v rychlosti je najít ten, to číslo. Doufám, že vám to nevadí. Že se takhle to, ale já to strašně potřebuju. A potřebuji právě vidět ten Federal Standard. Což je vlastně jako celosvětový číselník, že jo, barev. A něco tady je, něco jsem našel, hledajte. Mrknu se na to a budu zklamaný, nejsem zklamaný, ale je to nějaký krátký na to, že potřebuji 300. A je to malý. Zkusím zvětšit, nepřeštu ani ně. Že to je na Pinterestu, jo, říkáš. Ne, to je sdílení. Nevadí, já to asi nebudu zdržovat. Kdyby náhodou někdo věděl, 317 Gunze, jaký má Federal Standard číslo, tak prosím, napište to teď. Čekám, zkusím takhle. Gunze cel 317. Gunze C. 317 FS Federal Standard. Tak. Hele, už to mám. 3623 Mám takový dojem, pokud vidím dobře. 36231 dokonce. Zkusím si podívat, jestli to náhodou není. 3623 36 Mám, ty vole. Ty jo, mám. 36231. Mám. 36231, no jasně. Tak jo, tak jsem v pohodě. Martin, jo, Martin píše, že jí má zase jak z praku. Divákům připomenu minulý týden, kdy Martin se zařekl, že do roku 2025 nebude pít. Ale už to píše, super, díky. A
C44, to je ona, že? 3, 6, 2, 3, 1, ano. A dlouho mu to nevydrželo, takže jen týden. A to bylo keců, ale v pohodě, to mám taky tak. Už nikdy nebudu pít. Jo, a ještě abych připomněl. Jak jsem říkal, že přišla taka, tak mají zase nový výčka. Původně to bylo takhle. Tady s tímhle šroubovacím. Teďka už mají zase tyto. Je to asi za poslední 3 roky, co to mám. Jaký mám dlouho? 2 roky? Tak je to pátá verze výček. Jo. A tohle už vypadá bytelně. A dokonce, když to rozdělám, tak má kapátko, což je žužo. Jo, že si můžete nakapat, jo, že už se to neleje. Velice praktické pro každého modeláře. Ale já ještě sdělám toto. Takže já si to musím první vyčistit. Teď budu potřebovat úchoštou, který mám tady za návodem. Ajajaj. Spadla mi tam ten knipl. Ale vypadá, že je v pohodě, přežil. Honza, Kunk, jestli mi to dáhle ne. Paint Converter, hele, já to mám taky, ale zjistil jsem, já jsem to měl placený, já ještě když jsem měl Windows Phone, jako mobil, tak jsem si to koupil, to stále 2 libry, malinko, dostal malinko, ne, možná do 100. A fungoval mi to i na PCčku. A teďka je vlastně, jak mám nový noťás, a ne, dlouho, půl roku, tak už mi to nefunguje, nebo mi to fungovalo, teďka už mi to nefunguje. A to zase nepoužívám tak často, abych mě to donutilo k tomu si to jako zaplatit, jo, takže tak. A už právě nemám ten Windows Phone mobil, no, takže už tam nemám nic účet. No, nevím, jak to je, prostě jsem přihlášený jako jiný uživatel, asi nespíš. Takže, airbrush je vyřešené, rozmíchám barvu. Tak a s tou barvou samozřejmě opatrně, jo. My jsme to nastříkali na černo kvůli tomu, aby až tam teďka bude dávat tu šedivku, tak aby nám to udělalo lehký stínování, jo. To znamená, že já to nezaleju celý šedý, jo, ale prostě tak, jo, no tak poladím tam, jo. Jo, 1 euro, no, jasně, já jsem říkal, že to stalo fakt jako 20, no, nějak tak, jo. Tak. Teďka, já si tady ještě musím chytnout ten knipl do toho, do ty pinzety, jelikož mi to ulítlo. Takže se to tady chytnu, tak, zmáčknu, přitáhnu, ne moc, aby si ten plast nerozdrtil, jo, to už se mi taky jednou stalo, byl jsem pak z toho strašně smutný. Tak, a teďka jsme teda připraveni, já si myslím, že to suchý je, ne, nebo to je jedno. Jo, až já tam vlastně nemám barvu. Takže, teď si tam dám barvu, jo, jak se hledí. Hátaku, tak tam švihnu 2 kapky, nějak podle boka. A jelikož půjdu na nižším tlaku, tak stane nám ředidlo, jo, abych se to tady neodfoukalo. A nakápnu tam trochu ty barvy. Teď štětcem nebo pipetou. A nebo to můžete rozmíchat tak, že se to tady chytnete dopředu. A pustíte se vzduch, jo. Vidíte ty bublinky, jestli to v tom vidět. Jo, tak to se to taky dá rozmíchat. Ale když to přeženete, vám to vystříkne všude na stůl, jo, to znamená, musíte být opatrní. A plus můžete mít špinavý ruce. Tak, zkusím bokem zase. To je tak šedý, vole, že to ani nevidím. Jo, ale valí to, dobrý. Seštelu si tady a jdeme to, jo, zase, takže jak jsem říkal, jo, žádný zalívání barvou, ale jen taky kolece, jo, to znamená, šup, jen tak. On tady stejně nic nebude vidět, takže to je v pohodě, ještě tady.
Tak, takhle nějak to vypadá. Dám stranou, beru tady knipl. Ten je černý vlastně, ten je černý, akorát tu nožičku ze spoda má šedou, to je podle návodu říkají, takže to já nechám asi takhle a tu nohu pak nakreslím štětcem, to znamená, ten knipl je. A vezmu tu přístrojovku. Já se taky nemusím bát, protože to bude zase překrytý fotoleptama. Tak, asi račka. A tady teda, jak jsem řekl, jen takový lehký stín, nebo lehký prášení, jo. A tam zanechá ještě takové prostě ty stíny, jo, z ty černy. Takže to jen tak jako lehce přejedu. Žádný velký drama, jo, se nebude odehrávat. A já se musím podívat ještě, jak ono to je. Ono je totiž celá šedá, ale samozřejmě, aby to nebylo tak jednoduché, tak má tam i jiné barvy. A to sice. Aha. Nečteš, nevíš. Tak sedačka má být černá, ale. Takže to můžu předělat. Nevadí, stane se. To znamená, celá sedačka je černá, akorát pocerák a operátko je kaky. A to je asi vše. Aha, takže dobrý, takže jsme hotoví. A ještě mě zajímá, a tady ty pedály, jo, ty teda musí být taky šedý. Takže se to zase chytnu. Sedačku si teda budu muset stříknout ještě jednou. A to sice do černý. Dobrý, zbylo mi tam zase typu barvy, jako vždycky, jo, ty jo, jsem typický já. Co se dá dělat? Marku, na to jestli to je dost šedý. Tak jo, zbytek ostříknu. A mé oči už slídí po černé barvě a už ji vidí. Jo, počkej, to je Night Black a já potřebuju Jet Black. Jo, to je, ne. Jet Black Light. Dá to Black, to je taková šedá. To bys tam mohl dát. Jet Black. Dáme tam tu. Na to Black. To je taková do šedý. Tyhle zase bude na konci, ne? Tyhle, to už vidím. To je, jo, to už musím celý vyházet. A mám tady nevědět. Počkej, nebo se mailím. Agresor. Dark. Grey. Green. Jej tady ani nemám. Mám nějaký přeházený. Takže zpátky do krabice. Mezitím se podívám na vaše dotazy. Šlo zadělat, tak to dám bokem a vezmu teda vezmu tu černou klasickou, tu Jet Black, ale budu se muset stopnout. Mám tady tu tečku, tak jsem celkem v nervu, abych si to nezničil. Doufám, že se nebude na konci. A je tu.
Tak, dám zpět. A. To mám ostříklý? Mám. Tak, tam trošku nakapu ředidla. Hoštour, mám tady ještě dva ty huby. Mrknu na vaše dotazy samozřejmě, dlouho jsem se nedíval. Takže za 1 euro, to jsem zadarmo, jasně, co to tam dělá, Martin se ptá, hele vůbec nic. U laku to dělá pěnu, Viktor píše. Pěnu? Pěnu. To nevím, to nevím co, na co reaguje. Používám, jestli používám, on zase ptá, jestli používám akrylový hataky, alebo CS sadu, používám lakerový hataky stejně, jak mu odepisuje hnedka Leoš. A Viktor ugodil lak nějaký, aha. GX kožité lápěnu, jo, to se mi životě nestalo. Martin si dal vodečku, nerozumí, nebyl jsem to od začátku, jasně. V pohodě, Martine, dneska vůbec nemusíš rozumět. Dneska máš volno. Adam M, ahoj, zdravím, Adame. Budete ještě naskladňovat modrého Pepa Satana Mustanga od FX-u, jinak jsem se tady dvou. Ale nevím, to nevím totiž, který je, takže když tak mi spíš pošli e-mail s číslem, jestli víš, nebo nějaký odkaz nebo něco, na e-mail, který vidíš právě tady v tom proužku, dole obchod@mimodle.cz a já se na to podívám, teďka z hlavy fakt nedokážu říct, protože nevím, o jaký se jedná. A... Viktor v kontextu na probuhávání. Tak to si trošku zaroluju nahoru, ale nenajdu to, to je jedno. Tak. Jo, už tomu rozumím. Jo, jasně, chápu, Viktore, chápu. To jsem ani neskoušel, člověče, někde lak jako probuhávat, to je pravda. Vždycky s barvama. To je, no, tak ono je hustý jako prase, tam se to musí... To jsem si vždycky jako ladil bokem. A nebo těma pipetama, no, dlouho jsem to ladil. Tak a jelikož teda mám to připravený, barvičku si rozmíchám. Jo, už to budu rozmíchat, to je jasně. Pak samozřejmě ještě nastává jeden problém, a to sice, že já nevím, jestli mám kaky green barvu. To vyřeším potom. Šest kapek černé, bez ředidla, jo? Švihnu to tam. Uvidíme, co to udá. Bylo. Když mám tu černou, tak já se rovnou stříknu i na ten kripl, a je to stejným odstínem, protože, jak jistě víte, není černá jako černá. Tak, a je to. Snad jsem něco zapomněl. Tak jo. Odstřihnu zbytek barvy do té nádobky, dám se tam trochu, já jsem ten uchoštou zase vyhodil, ty vole, jsem ještě mohl udělat z druhé strany, že? Nevadí. Tak a teďka si to vyčistím, nebo vyčistím, tak to projedu. Nechám si uchoštou tady, protože ještě můžu použít, že jo, z druhé strany. Dotazy. Karel píše, že by to mohl být hezký, že to bude hezký model. Uvidíme, já doufám, že ano.
A Matěj is here, je here. Tak jo, máme to stříklý, to znamená, že teďka se můžeme přesunout na ty lefty. Ale prvně potřeba se ještě tady nabarvit štětečkem. Ty výplně těch sedaček, nebo jak se to jmenuje, jo, prostě tu pohovku jako takovou. Což by se mi strašně hodilo, ale tam, já to, tam píšou kaky barvu, jo, a já ty kaky jako nemám upřímně. To znamená, že tam můžu švihnout. Já nevím ani, jak kaky vypadá, to je taková ta zelenohnědá, že? Nebo nejde nic takovýho? Kaky, nechce se mi to míchat, jo, ale... Kaky, man. Au. Green, já nemám, tyjo. Olivovky, jo, ale kaky. Dáme tou olivou. Jo, teď se něco píchlýho střep, tyva. Je to tady nebezpečný uši. Takže. Já to tady přesunu zase. Jelikož teda nemám... Tyvo, to je nějaký zalepený, ne? Oh. Zkusím to otevřít z druhé strany. Ne? Dám tam olivku. Lejt. To je taková kaky, ne? Nevím. Mirek, máte někdo zkušenosti s barvami od AK? Ale záleží za kýma, no. Au, tyjo, to bolí. Normálně mi krvácí noha, já jsem tady šlápl na střep, ty vogu, to jsem nečekal. Krvácí mi noha. Cici od krve, ty vole. Dobrý, ale vydržím to, budu se tvářit jako nesmrtelný. Záleží za kýma, jestli myslíš akrylky, tak to se zeptej tady Leoše na chatu, ten je používá teďka jako sice od Miga, ale to je to samý. A pokud myslíš RCčka, takový ty lakerky, Real Colors, tak s čím jsem dělal, je to úplně v pohodě. A s akrylkama já nedělám, no, protože no, jak mi to neštimuluje. Jak s oblibou říkám, když to nesmrdí, jak to není barva. Pam. Docela mi to bolí. Nechci se stěžovat, ale fakt mi to bolí. Ne? A já jsem se tady ještě chvíli tvářil jakože nic, říkám se, co to je v duchu. Pak se podívám, tyjo, pode mnou kaluž krve, ty vole, moze zapíchlý střep. Takže jo, dobrý, ale to srandy, jo, teďka to je zase vážný. Vezmu si tady šteteček. Já mám všechny tak v takovým tragickém stavu, že to není možný, jo, ale... Tenhle, ten je dobrý. Je to tady, jo, je to 5.0. Nic menšího už se nedělá, možná ještě 10. Jo. A postupně to začnu nanášet. Jelikož je to lakérka, jo, tak to samozřejmě nebude nic extra hezkýho. Ale nevadí. Zkusím se s tím poprat. Možná jsem se tam měl kapnout malinkatinkou kapičku ředitýlka, ať mi to nějak... Já si tady vedle. A sakra, to moc. Ale nevadí. Tak a teďka se teda budu snažit nějak to natřít, jo, a natřít to tak, aby to vypadalo celkem jako k světu.
jakož se pekelně soustředím, tak prosím omluvte zhoršenou úroveň komentáře, protože tyjo, nechci to přetáhnout. Boj, dneska jsem se díval zase na nově dávali homolokáče, tyjo, jsem se nasmál, tyjo. To je taková klasika ze života. Jo, a nějak se tady hýbe, takže moment. Michal tady reaguje, jasně, na Mirka. Jo, ty akrylový, hele, to nepoužívám, a jestli používáš tamky, tak si nech tamky, to asi je regulér, obstojný argument, jestli to řekne. No, to je prostě správně. A Honza, a taky jsem objednával dneska, a je to toho objednávka, až mě doma. Určitě ano. Dokdy bude vysílání, hele, ještě tak do 10. Ano, Leoš píše, super, netušíš, jestli začne dělat, aha, taky se ty i naloď, hele, netuším, ale byl bych rád. Protože mám tady toho, jestli to bude, Tripice, ne? Takže bych to, do toho bych si taky chtěl pustit, ale vidím to tak na rok 2036. A chci si, Martin, chci si koupit modifikaci AR-15 starý ranec 50K. Jo, strašný ranec. Když si představím, kolik by to mohlo... Jo, aha, to je jako nějaké auto, jo? Tyjo. Nebo co to je, jo? AR-15... Ne, to byl nějaký kver. To byl nějaký kver. A má jako právě dilema, že by za to bylo hodně modulářený. Homolkový super, přesně, tyjo, to je prdel. A to se dokážu... Takhle, ty Černobyly se mi líbí víc, jo. Potom jak jsou na těch horách, tak to už to je jaký sranda, ale to už není taková sranda. Ale ten, ty první dva, to je sranda, vole. Jako pořádná, to je... To je žrádlo, vole. Tak, operátko mám, teďka zkusím, no, pokusím se udělat ještě ten sedák. Barvu mám hodně nařeněnou, aby, protože jakož je to lakérka, že jo, tak ty nejsou moc oukej na štětec, to je asi modelářům jasný. Tak to zkouším taky dávat více vrstvách, jo, nějak jako, protože to dělám jako stylem jako akrylovým, ale uvidíme, jak to bude padat. Zatím nic moc. Já teďka, jak jsem vlastně byl týden doma, tak to bylo náročné v tom smyslu, tyjo, že znám všechny pohádky na světě. Můj oblíbený hrdina je pošťák Pet, který je se svým kocourem zpět. Potom ještě Pipo a ještě nějaký autíčka, tyvogo, nějaký, tyvo, jak on se jmenoval. Havran nějakej, jak mu říkali, sakra, tyjo. Už jsem vzpomenul, tyjo, nějaký potrhlý Havran nebo něco takového, který na co chmátl to zkazil. Takže jako o pohádkách vím teďka v úplně vše.
Tak jo, hele, je to. Já to dávám stranou, aby to uschlo. Pak to ještě tak ještě vezmu jednou, když to bude padat tragicky. Toto si dám stranou také. Štětec také. Štětec si dám sem, tady vedle. Tak a to by bylo. Teďka, já si tady vezmu toto. Ohýbačka, nevím, jestli bude potřeba, možná, že ne. Ale nechám je tady. A svoje dřívko, oblíbené. Tady je těžké a tvrdé jako beton, ale je to fakt dřevo, prej. Mrknu a krev, oblíbené. Tak jo, a jdem tam na ty lepty, začneme teda? Čím začneme? Asi tu přístup. Interiérem, jo. Interiérem začnu. To znamená teda P3 a P4. Trojka, čtyřka, pak 15, 16. Jo, a já jsem se zase sakra vyhodil ten head up. Takže, ty vole, a ta šedá vůbec neodpovídá se na těch leptech, ty vole. To mě nějaký štve, no, tyjo. To vůbec není ta šedá, jaká by to měla být, no. Co se dá dělat? Buba je zlá, tyjo. Já tam dám Federa standard, tyjo, a ten mám nějakou fakt jako do bíla skoro, jo. Dobrý, no. Tohle... Takže, trojku. OK. Takže opět vezmu svůj... tupý... Ty, já to si nepřeříznu, tyjo. Ani hovno. Musím si vzít... náhradní náplně, nebo náhradní břity, takhle. Gemord, nazdar, nazdar, nazdar. Panu Flár. Varku, hele hoši, Honzo a Martine, o čem se to bavíte teda? Jako, bavíme se o autě, nebo o zbraní, nebo o čem se bavíme ty? Vůbec nechápu, co to je. Karel Zicha, kdy vyjde nový video z tanku? Hele, dnes nebo zítra. Už je to hotový, už jsem to ukazoval dokonce i tady v živáku. Téčko je... pokud se teda bavíme o tom téčku, tak je dostavený. A teďka vlastně, až tady skončím, tak běhnu do bojváku, sestříhám to, nadabuju a ty vole, poslední jeden. A půjde to do světa, jo, takže... Ale do 24 hodin určitě. Tak, teďka samozřejmě musím dát zase pozor, protože to bude ostré jako břitva. Britva. No jo, tak to je jiná muzika, ty vole, to už má. To je jiná muzika. To je samou. Tak, jeden. Rovno tam hodím i ten druhej. A sakra, už jsem zlomil špičku. Jo. Nevadí. Tak. Mám to připravený, nechám si to bokem. A jdem se na to mrknout. To znamená, jsem to. Vezmu si. A ještě jak mám ten nový systém, samozřejmě tak asi nepamatuju, kde co všechno je. Jo. Takže prosím, omluvte občasné zdržení.
toto, akrylová pryskyřice, tím to tam přilepím. To znamená, že mu potřeba další párátko. Tak, a vezmu prvně. Ježiš, to je nějaký stuhlý. Tady stuhly na kraji ty, a ta pryskyřice mi taková tuhla, je to tuhá. Nevím, zdali by se to rozpustilo. Proto to radši vyhodím do koše. A vezmu si pěkně tekutou ze spoda. Tak, jsem to vzal z kýbl. Tak jo, takže teďka si to máznu. Mám to na parádku, že je to bílý, pak to bude průhledný. A takhle si to tady máznu. Tak, teď mi potřeba ještě jedno parádko. Čistý. A rozetřu si to, jo. Tak, následně. Vezmu toto. Tady u toho je výhoda, že to člověk nedělá sekundákem, že má čas, jo, že to zase neschne to rychle, schne to relativně pomalu. A je čas si to všechno naštylovat. Tak, je to tam. Tady vezmu druhou stranu toho párátka. Tak a poladím si to tady, jo. Takže to nějak zatím vypadá. Doufám, že to bylo vidět, jak jsem to dělal. Já jsem se vůbec nedělal na kameru, jestli to je všechno vidět. Samozřejmě mi z toho trošku toho lepidla vyteklo na po strany. Což nemá. Protože to setřu, jo. Jo, tady vlastně. Přebytečně nepidlo. A když už ho tam mám, tak ho dám zase na druhou stranu. Tak a vezmu. Sakra, spadlo mi to. Tak zase to zarovnám, zkusím odstranit ten přebytečný napidlo. Přimášknu to k tomu. Tak nějak to vypadá. Ajajaj, je tady toho hodně. Takže já se k tomu teďka... jo, ty tanky jsme řešili. Honza S, nazdárek, jdu ze Znojma do Zlína, koukám po cestě. Dobrý,
doufám, že jdeš autobusem. Mirek, tak ať si něco nevrazím do nohy. Teďka nevím co, upřímně, to už se asi nepamatuju teraz mimo kontext, já nevím, ale něco už tam mám. Zbraně se nepatří, ale se, tací, tu jsou, asi. Ne, ale jako jestli se bavíte o zbraněch, jako mi to je úplně jedno, jo, úplně v pohodě. Já jsem klad, že jsem neviděl, co to znamená, jo, ty T, A, R, jo, a tak dále, a tak dále. Jo, to je ještě potom ty Real Colors, jsou fakt dobrý barvy, to se mi taky líbí, a ostinu je taky plno. Plastových hlavičkách, no, to je vlastně, jak mají ty, ještě takový ty akrylky, že jo, v tom. Tak to jsou, jako já taky nepoužívám. Pěmo se ptá, jak jsem se o prázdninách, ale úplně super. Odpočíval jsem a dělal jsem všechno jiný, nic nepostavil. Takže jako v pohodě, jsem nabitý plný sil. A Antonio, zdraví, nazdar Antonio. Karel, že taky modelář, doznámil jsem z toho modely, jsou pěkné. Asi oznámí ho dostal modely, že jsou pěkný, super. Martin se objednal a taky laker, jo, to je paráda. Co se robí fotolepě na dílky? Hele, děláme interiér F18, hned to stříhání. Mám víc času, to by byl schopný. Jo, jasně. Jo, napiš, domluvíme. Color set na lodě. Jo, to není na mě. Špičku odskala, jo, špičku. Jasný, už mi jasný, Mirku. Ale Boris, dobrý, nazdar Boris, hele, jestli někdo nekoukal na prázdninách Das Boot, hele, a já jsem byl jeden z nich, a já jsem si říkal, boží, tak jsem to pustil, první díl, říkal, takhle jsem šel k televizi a takhle jsem končil, jo. A druhý díl zase, takhle, a prostě ty tam, jestli bylo hodina v té lodi, hele, já jsem to pak dokoukal už jen z povinnosti a vůbec se nepamatuju, co tam šlo, protože to bylo pro mě nepředstavitelný, jo, bylo to fakt hrozný, jo. Byl to shit. Takže jako za mě slabý, no. Já jsem čekal, že to bude fakt jako o ty ponorce, jo. Přičemž tam bylo prostě 2-3 zmínky o ponorce, nebo dvakrát tam projela. Ale je pravda, že jsem jeden díl vynechal, myslím si, že 8, jo. Takže možná mi něco uteklo, jo. Že to nakonec boží bylo, ale nedostal jsem se k tomu. Ale psal mi právě jeden modelář tady, že je ten originál z roku 80, několik, nevím, nebo 70. Takže to je 100krát lepší, takže se na to chci podívat. Dokonce myslím si, že už to mám i stažený, ale ještě jsem se k tomu nějak nedostal. Teďka teda 15 a 16, abych to nějak nezakecal. Ať se pohneme, tak tam dám 15, 16, nějak tady to vypadá. V pohodě, dobrý. Takže 15 a 16 jsou vždycky u sebe, to znamená, že je vezmu a rovnou to tady hříznu. Dobrý, vidím. Tak, mám to. Řízl jsem to tak dobře, že není potřeba to ani očišťovat, mám takový dojem, ano, je to úplně v pořádku. A já teda beru zase akrylovou pryskyřici, nanesu si. Tady si taky nanesu, jak myslím si, že včera dával dokonce Pianistu, když se bavíme o těch filmech, tak jsem se díval také. Tak, lepidlo nanešené, uhlazené a nyní tam flákneme ty lepty. Začneme třeba tímto. Tady by to chtěl ještě seříznout. Tady lehounce. Tak. A.
Trošku mi to přečuhuje, kámo. Takže ještě zbytky toho lepidla, zkusím to odříznout, abych si mi tam udělala milimetrová škvíra. Tak. A teď to tam půjde pěkně. To napínavý. Je to tam, jo? Trošku se bojím, že mi to druhý uschlo. Tohle hunce se tady přidám. Beru druhou stranu. Tak a... To bude hezky. Vypadá to takto. Tak, diskuze, že? To je super. Já se přesunu tady k ty panelovce. A to sice... Jo, ještě bych tam mohl dát ty boky, že? Což je čtyřka a... Ne, pardon. Což je dvojka a jednička. OK, takže... Si to trošku zabarikáduju. To znamená, dvojka je napravo.
ty by si mě teda nalepit... Ty by se měl nalepit tenhle z boku. To znamená nějak takto. No. Proč ne? Takže já tam zkusím dát. Doufám, že jsem se rozhodl dobře. Ale tak servat to jde vždycky, že jo? A jo. A jo. Takže já se to tady namatlám. Samozřejmě to už se trošku preciznosti, abych si to nezašpinil zbytečně ten lept. A takhle to chvíli podržím. A mezi tím si budu... Tady se bavíme o nějakým... Zahuštěním? Míša Kašpar píše, tak to nevím, jestli nějaká omáčka nebo... nevím, co zahustit. To budu se trošku přidržet, protože možná se měl zvolit spíš sekundák. To by možná bylo vhodnější, než... než ta pryskřice. Ale potřeba bych se to zamáčknu, stáhnout. Já to radši udělám sekundákem. Tady to vezmu, dám to zpátky, seškrábnu to skalpelem. Tím sekundákem to půjde asi líp, protože se to tady musí vohnout. A na to ta pryskřice není moc OK. Taky takhle seškrábnu skalpelem. Vytáhnu si sekundák. Tak a udělal to ještě jednou, a to sice teda tím sekundovým lepidlem. Zase si to naberu, namočím to tady, nebo natřu to na ten plást. Mám jeden, tady druhý, dobrý. Teďka to zkusím ještě jednou.
přemáčknu. Chvilku to podržím takhle v tom úhlu. To je Martin Valý. Viktor na ten debonder, jo, od douška je dobrý. Ten používám taky. Tak a rovnou teda, vypadá to, že to je dobrý. Drží to. A udám teda tu druhou stranu. Takže zase si tady naberu sekundák. Tak jo. Karel, kolik ještě budu vysílat? Hele, ještě tak 15 minut. Decal set, Honze, jo, od firmy Doušek, to se neskoušel, to vůbec nemůžu říct, nevím. Ale že to smrdí jako ocet. Hele, a ono hodně tady těch setrů a softrů a tak, smrdí právě jako ocet, jo, to je jako octová voda. Nevím. Tenhle jsem neskoušel, takže nemůžu říct. Tak, tohle sedí. Takže dávám bokem a v rychlosti udáme ještě tu palubovku, ať to máme z krku. A to sice, já se to tady otočím. Tohle jsme teda mohli mít skoro všechno, tady ještě mám nějaký páčky a tak, to uděláme příště. A tady dáme P22, 23 a 17. 22 vidím, 23 taky a 17 je tady, jo, OK, dobře. To bude rychlovka 17, 23, tak to bude rychlovka. Takže tady 17. Tak. A 23. 24 je tady.
připraveno. Tady to udělám zase už tou prskyřicí, protože je to rovný. Takže se zase naberu, trošku se to tady pomatlám. Vezmu do pinzety, zkusím, přiložím. To nám vypadá. Je to dobrý. Teď tam nám tu sedmnáctku, to je lehce vohlá, to znamená, že se tady, no to vohnu tam na tom. Takže zase lepidlo, zase to tady namatlám. Vezmu to, přiložím. Tak tady jakož tam je úhel, tak asi vezmu druhou pinzetu, jestli ji najdu. Drží, odstraním přebytky. Tak a teď to bude trošku komplikovanější, jelikož na tady tento, se zkusím pohnout, tady na tento budík musím přidat tady toto, jo. Což nebude tak jednoduché, jak by se mohlo na první pohled zdát, protože si to nesmím zašpinit od ty pryskyřice, takže si to vezmu strašlivě malinko jenom. A bude to muset být jako set sakramentsky velká hodinářská prácička. Jen tak to pokapu a co to jim přichytí. Tak, otočím a zkusím to přiložit. A je to dobrý. Skoro. Tak. A tady u té desky tam je ještě jeden, a je to 34, což je nějaký asi, nevím, nějaký nějaká mřížka, taky tam fláknu, už ji vidím. Tato tam posadím a budeme to mít hotový. Což patří semka. Semka. Takže celý proces budu se opět zase opakovat, že jo, naberu lepidlo trošičku, jo. Položím to tady, tak, vezmu pinzetu, chytnu dílek, tak a přesunu ho na místo určení,
Tak jo, zarovnám. A je to tam. Takže takhle to vypadá. Celkem v pohodě. Takže to by bylo. Ještě si najdu, a sakra, tady, dobrý, už jsem stále, že jsem to ztratil, ten krypl, a já jsem si ten neodřiz, sakryš, já jsem si ten neodřiz ten plast. Protože tam patří také fotoleptený díl, který bych tam klidně rád dal. Takže to budu se dělat teďka. A to bude teda hodně komplikovaný, poněvadž musím odřiznout. Toho. Vezmu si toto. Tady dokonce nám dali dva, nebo na výběr, nebo jsou dva stejný? Dva stejný, ale máme dva, takže když jeden ztratíme, což se samozřejmě může stát, tak nemusím zoufat. Můžem použít jiný. Zase vezmu lepidlo i tady, dám to tam. Tak, teďka pinzetu. Musím se to ještě otočit takhle, přesně tak, a dát to sem. Tak, vypadá to takto. Je to hodně malinký, takže na tom asi stejně si nevidíte, ale každopádně je to tam. Tak a sedačku mrknu, jak to vypadá. Jo, řekl bych, že uspokojivě. Už jsem viděl hezčí věci, ale nedá se nic dělat. To znamená, že teďka nám chybí na sedačce pásy a obtisky, pokud se nemýlím. A to sice... Tohle máme, je to vidět? Je to vidět. Tady teda jsou potom nějaké dekály, takže ty tam pak šoupnu. Tady z druhé strany také. A tohle je taky hotový. A tady nám chybí tady tyto dílky, což mě vždycky strašně nebaví. A pak tady toto. A je to vše, jo. To znamená tři lepty tady a péčko pětka, to není nabarvený bo co, tyjo. Šestka, sedmička. Pětka není, ty vole. No, ach, to je jedno. Ty tak malinký, Kriste Ježíši, to už vidím, že to rozsekám, to je jasný. A jsou tady jen dva kusy, jo, takže to je 100% jistota, že to nezvládnu, že mi to někam odletí, ale pokusím se. A sedmička, ne, dvacítka. Jo, ty vogo. No tak to ještě menší, než jsem čekal. Takže to bude jaký legrace, jo. Ale OK. A potom teda vlastně, co zbývá asi největší problém, nebo největší úkol, tak jsou upínací pásy na ty sedačce. A to bude taky řehole, ale to už jako, to už je více, to už je v pohodě, to už je v pohodě. Takže to si musím dělat příště.
Máme 2 minuty do konce, přátelé. Mark Ilsko dorazil a my zrovna odcházíme. Sakra, Marku, ty jo. Já se v rychlosti mrknu na dotazy, protože teďka jsem to nějak moc nesledoval. Tady jsme řešili toho, jo, jo, to, ty změkčovadla. Když tak ještě Viktora napiš, nebo kdo to psal, kdo se ptal, Honza. Honzo, napiš, jestli to vůbec funguje, teda, jestli to změkčuje. A... Jo, že dobrý, si to jsem rád, a že vás to baví. Zdenda, nazdar Zdendo. Jo, teď ty jsi napřed, vole. No, ty páčky, to bude řehole, protože jsou fakt strašně malinký, Ale to se jako, no, nevím, jako zvládnu to určitě. A já teda přepnu scénu, protože po dnešek to je asi teda vše. Nebo respektive se budeme pomalinku loučit. Zatím to tady všechno zbavím. Pokud byste měli nějaké dotazy, jak k tomuto modelu, nebo k některým nějakým jiným, co vás zajímá, vůbec se neváhejte zeptat. Rád vám poradím, samozřejmě pokud budu vědět. A teď jsem si ztratil pytlík na tohleto. Ale už jsem ho zase našel. Takže je všechno v pořádku. Já to tam založím, ať to nestratím. Kolik ten model stojí? Hele, je to drahý jak můj pes. Myslím si, že stojí 1900 nebo jak tak. Je to drahý celkem, no. Ale pěkný. A hlavně ono jich je málo, jo. Tady těch hornetů v tomhle měřítku. Takže je to taková... Je to dobrý model. A hlavně vám to dělá ta cena, ty rezinové dílky, že jo, kterých je tam hodně lepty, že vám to prostě naskáče, no, naskáče to. Ale je to pěkný, a i návod pěkný, jo, jako jsem s tím spokojený, zatím teda, zatím, jo. Ale ono ten, zatím jako, já si myslím, že když přežiju toto, tak už pak přežiju vše, jo, protože nejhorší je samozřejmě vždycky ten interiér, jo, že musí člověk, tam toho milion, že jo, než se to všechno udělá. Dobře, tady by to chtělo ještě trošičku přilepit. No zase nevědu. Čekaj, skalpel. Mám tady takovou malinkou škvírku, si ji pokusím zalepit. Kubu držet. Jo, 1987. Ale je to fakt dobrý. Je to, myslím si, že dokonce, nebo že to je přebal Hasegavy, mám takový dojem, že to je nakoupený od Hasegavy a vlastně Eda do toho udělal nějaký ty nový schémata, jako obtisky. Rezinový kola, rezinová sedačka, ty plechy, že jo, jak interiér, tak exteriér, jako jo, je to. Je to dobrý, je to pěkný, fakt pěkný detaily a zatím jsem s tím v pohodě. Až teda na to, že mi to vykolejilo, že hnedka vlastně tady první díl, jo, máš vlastně ten kokpit, ten interiér, máš to pro 2 sračky. A já nevím, jestli jsi dělal minulý díl, tak jsem tady hledal sakra, jako, že to úplně vykolejilo, protože jsem stavil pro 1 sračku, jako, nebo jednomístní verze, já jsem to nechápal, jako, tam mi to nešlo. Kolik mám modelů? Jak to myslíš, jsi doma? Kolik? Tyjo, doma nevím. Tyjo. Tady si pojďme od sebe. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 nad sebou, jeden pod stolem, to je ten trpic. Tady 21, no. A pak mám ještě skřínku na chodbě, tam je tak 10, takže zhruba 30, řekl bych. 30. A plus mám ještě nějaký v práci, ale ty domů netáhám. Bo. Tam mám toho Uhu, tyjo, já nevím, jestli to je Heinkel, tyjo, co to je, tyjo. Heinkel, ne. Takový ten noční stíhač, Lina Kluci 32.
A ještě tam mám něco. Už nevím co. Jo, je to hrost. To se nepočítá figurky. Ale to mám na to diorama, jo, takže to se ani nepočítá. 16, no. Ale já tak, jako bych taky nekoupil, že já se vždycky pro to natchnu. Říkám, jo, to si sluším, to bude boží, já se k tomu nedostanu. Takže jako spíš, fakt už, já už jsem jak Leoš, vole. Je tady ještě Leoš? Jo. Ten už reaguje na mě, vole. Ale už se mi vždycky pochlubí, vole, že mi pošle, co si koupil, se z něj dělám srandu a se podstatě bledl modrým, no, to samý, vole. Marek ještě, ako to čistíš? Teďka nevím, co myslíš, jestli barvy nebo tak všechno ředidlem. A nevím přesně, co myslíš. Tak učistím. Klidně to rozveď. A jinak je to vše. Přátelé, tady to už mi uschlo. Drží to. Já to tady mám do krabičky. Zase všechno k sobě. Aby se to nepostrácelo. Samozřejmě i knipl. A moje největší pícha, to jsou samozřejmě ty pedály, jo. To tady musím vložit tady po to. Tohle to jsme udělali v podstatě za kdyby tomu 3 hodiny vysílání, jo, tady toto. Jako není to moc, ale jde to tak, jak jsem nějak očekával, že to půjde. Jakmile doděláme ten kokpit, což je vlastně to největší problém, nebo největší dřina, tak pak už to bude jako frkot, jo. Pak křídlo sem, křídlo tam, bum bum, nádržovky, palivovky a je to hotový, jo. Ten kokpit to vždycky zabere nejvíc času, to znamená, že jakmile to dodělám, příště už tě uděláme ty pásy a doufám, že stihnu i něco víc, co si myslím, co by tam ještě mohlo být. Nějak to zkompletovat a švihnout do ty přídě toho letadla, tak už to bude rychlovka, no. Do důchodu, ve. 58, no. Tak to je slušný, no. Teďka nevím, kolik jsem říkal, já si myslím, že 30, že nějak, no. 58, ale Leoš je dobrý, ale už sbírá. To je sběratel, ve. To už není koníček, ale to už je investice, že jo, Leo, ve. Tak jo, hejte. Díky moc, že jste dorazili. Budu se na vás těšit opět příští týden v neděli, pokud se nic nestane, já věřím, že ne. Zase od 8 hodin a doufám, že se zase někam posuneme dál. Doufám, že přijde už nějaký zboží. A že vám to budu moc ukázat. Protože pokud by dojelo na co se těším nejvíc, na co čekám, tak by se moc nebodařilo, nebo se by to rozdělo na půlku a aspoň bych vám představil ty produkty, jaký tam všechny jsou a na co se to dělá, na co je to určený a tak dále a tak dále. Tak jo, mějte se hezky a zase příští týden. Ahoj. Tak, kde se to vybírá? Tady. Boom.